Čau párci, já vás vítám u nového videa. Jak si můžete všimnout, v tuto chvíli jsou nové čepice. Jsou tam i nějaký trička. To je jen tak na začátek. Ale tohle video bude, já nevím, kdy ho dám ven teda, ale bude to takový jinačí, nebo respektive nebude o mojem autě. Kamarád si koupil hodně zajímavý auto. Říkejme tomu, si myslím, už Youngtimer už to do toho patří. Takže zase trošičku něco starého a myslím si, že je to fakt dobrý. Jako, baví mě to hodně, to auto. Vždycky se mi to teda taky líbilo. A jde o Audi 80 Coupé. Takže mám to tady takhle. Já jsem teda na tom něco už málo začal dělat, co se týká střechy. Tak nějak jsem mu říkal, jako co by třeba bylo dobrý udělat. Naštěstí je poslušný a poslouchá. Takže lehký otisk na tom třeba můj bude. I když to není moje auto. Takže si můžete všimnout, to prostě se tady hodilo, protože to má ten dekor, tak nardí volant, to se mu taky teda líbilo, takže to je taková věc, kterou já jsem třeba nikdy neměl, vždycky mě to bavilo a to dřívko prostě je fajn. Další věc, co jsme tady řešili, to jsem teda nenatáčel, já bych si musel vzít tady lampu, abyste viděli, co jsme tam vymysleli, protože ještě tady nemám pořádný světlo, takže takhle. Jo, jinak to auto teda potřebuje brutálně vyčistit. Možná to auto znáte, ono to teda mělo jiný kola, který teďko jsou u Čahyho na keramice. Ty jsme tam odvezli, je to tady na těch původních zimákách, tadyhle z těch. Takže to. A potom teda, jak jsem říkal, je potřeba to vyčistit, dát tomu tady trošku lásky, ale překecal jsem teda Pepu tady k alkantarovému stropu, to byl teda boj to tam dostat zpátky jako, ale myslím si, že tohle je prostě paráda. Ještě co možná se dodělá, tak budou tamhle ty sloupky. Oni jsou šedý, ale myslím si, že kdyby to bylo v té alkantaře, tak to bude ještě lepší, ale uvidíme. Možná přes zimu třeba, ale ten strop padal, takže to se vyřešilo tímhle způsobem. Myslím si, že se to k tomu hodí a je to paráda. Co já teďko budu teda dělat, tak ten lak, to auto bylo lakovaný. Ne úplně jako dobře. Byl lakovaný vlastně tadyhle ten bůček, celý po dveře. Tak to vypadá, že to bylo i podle měřáku lakovaný až tady. Takže tady jsou takový jako hnusný mapy, já nevím, jestli to bude vidět. Tadyhle s takhle pod klikou. A to samý, ta kapota je prostě, jo, takhle proti světlu to možná půjde vidět, ale ono to nezaostří. Jo, jde na tom vidět ten bordel a ten pomeranč brutálně. Takže já to celý strhnu, já už jsem to měřil. Takže to se mi rozhodně nelíbí a to tam nechci nechat, protože mě poprosil, jestli bych mu to nedal trošku dokupy teda i po tom laku, takže ačkoliv jsem říkal, že už to nechci dělat, tak tady se to nevyhne tomu, protože to jsou velké plochy, které jdou vidět, když tomu autu člověk jde, tak aby to bylo fakt hezký, tak to rozbrousím. Stejně tam, jako jsem dělal Porsche, který bohužel je teda pod hroznou vrstvou prachu, ale tím, že ještě prostě není sezóna, ještě na tom je plno práce, aby to vypadalo podle mých představ, tak jsem to ani nějak jako nemyl, nic, nechám to tady, ale tomu se budeme věnovat jindy. Nebo už jsme se možná věnovali, já fakt nevím. A tadyhle z těch věcí se teda chci pokusit zbavit, jestli to zaostří tamhle. Jo, tak tam je hrozný bordel na tom. Na tom laku. Takže to chce udělat. A tady na té střeše, prostě jak je to starý. Já sám prst. Tak tady jsou takovýhle jako vyžraný prostě věci v tom laku za ty léta. Takže tohle to bych chtěl pokusit se dát pryč. Tady už jsem to brousil, takže ono to vypadá docela drasticky, ale myslím si, že to bude cajk. Tím, že ještě je to teda starý auto, tak je potřeba k tomu mít měřák tady. To už jsem říkal minule u Porsche, abyste to neprobrousili, protože tohle je jako docela velký zásah teda na ten lak, takže to vypadá takhle. Ten měřák, já mám teda půjčený, ještě nemám svůj, ale ono to vlastně funguje takhle, jo. Že to tam přiložíme a ukáže nám to, že tam toho moc není.
Já to musím otřít od prachu, od všeho. Jo, takže tady třeba 84 je docela špatný. Těch mikronů, protože to je fakt málo. Jako. A jestli to... No, 84, tak to je docela špatný tady, jo. Tady už je... Je to dost na hraně, ale uvidíme, co s tím půjde. Jako, fakt je to málo, jako tohle, jo. A když zkusím třeba tady šíbr, tak tady je 121, jo. Tady na té přední části je fakt málo, takže... No, tady je to špatný. A třeba tady je 123, tak to ještě jde. Je 100. Tady je taky 100. Jo, že to vypadá, že to je původní všechno. Ale třeba tady na dveřích, tady je 324, jo. Tady to bylo lakovaný, bylo s tím něco děláno. Jsem potom tady. Jo, tady je dokonce 520. Takže tady můžeme brousit jako docela dost. Ta kapota 205, ta byla taky lakovaná, ale moc toho tam není. 217. Jo, jde to. Všechno jde. Že jo, bohužel. Že jo. Jo, takže takovýhle nástroj je k tomu potřeba. Já to budu teda brousit 2 litrem. Možná 2,5 tisícovkou tady v tom, nebo 3 litrem možná i v té části, abych toho nebral tolik, i když toho, no uvidíme, jako co z toho půjde, jako tohle je fakt strašný za mě, ale uvidíme, je tam fakt toho málo, tady by to chtěl nechat volakovat, ale tohle to bylo taky lakovaný, ale prostě tady s tím už člověk nic neudělá, to tam bohužel bude. Jak to vypadá jako velice hezky to auto? Jo, je to 2.8 V6, vlastně jsem neřekl. To jsem neřekl, je tam udělaný vejfuk. Kola teda nebudeme ještě prozrazovat, je tam potom nahodíme, až abyste to viděli potom jako celek. Ty už jsou teda taky hotový, jenom je musím vyzvednout a stáhnout je sem. A je to na podvozku, je to nižší. Je tam KVčkové jednička. Údajně, já jsem to teda na to nekoukal, ale údajně tam je KVV1. Ještě, co teda mě tady dost trápí, jsou tady důlky, tady je důlek. Takže to úplně jako, nevím, kde to jde vidět, no tady, přímo, takhle. Že ten je špatný, ten je přímo v úhlu, jako když na to auto koukáte, to je jako špatný. No a pak se budeme teda věnovat ještě tadyhle s těm plastům trochu to oživit. A bude to hezů, že jo? No samozřejmě, ten hezký pejsek tady je, no jo. No takže já jdu brousit. Co jiného s tím? Takže hoši, tak nějak jsem k tomu dospěl, že to teda brousím. Co jsem říkal, to je vlastně úplně něco. Ale připravuji si teda na to leštění ty místa, které jsou jako kritické, kde byly nějaký defekty nebo tak. Nějaký hluboký škrábance a tak, tak to strhávám. Mám teda hotovou kapotu. Jak už jsem říkal, tamhle u Poržáku vždycky je dobrý si oblepit ty hrany. Protože tady je samozřejmě takový prolis, to samý potom tady a opravuju si právě ty defekty, co jsou tady okolo, ty škrábance okolo klik a tohodle, fakt důležitý si to měřit, abyste nestrhávali toho tolik. Tady fakt jsem to dělal ručo, tady jedu teda normálně kotoučem brusným, fakt šmirglem 2000-ovkou tady na malý leštičce. A jedu vlastně tadyhle, já jsem to tady chtěl ukázat oproti světla, nevím, jestli to bude vidět. No, tady budu muset zkusit zaostřit nějak. Abych si sem potřeba dát prst. Hele. A jako pod nějakým světlem. Počkej, tady. Tam jsou takový jako... Jo, tadyhle z toho, já nevím, jestli to jde vidět. Prostě jaký prasklinky v tom laku. Takže toho se chci zbavit. Já nevím, no, jestli to jde vidět. Možná tady odsaď. Já ti nevím, když to přitmavím, tak to je lepší, jo, teďko to tam vidím, ježiši, to je hrozně těžký, hele, takhle, tohle se zase chci zbavit, protože to je tady po celý té liště. Potom jsou škrábance tady, veď bodě, no jo, ježiši, ty jsi dobrý pejsek, ježiši, počkej, ale já tady potřebuju operovat trošku, jako. Ne, že si na mě sedneš, běž? No. Já to tady potřebuji dodělat.
Jinak jsem teda zbrousil i tohle z toho. Tady je prostě defekt tady, ale to už je od šutru, s tím nic neudělám, ale ten Pome Grande, jak tady byl, tak to už tady jako není, no. Je to teda větší pohoda to dělat tady len s tím, ale musíte být o to asi tak třikrát víc opatrnější než Růčo. A fakt si to měřit, tady si na té střeše prostě tam toho je fakt málo, tam si na to netroufnu, protože to jsem dělal celý Růčo. A pak budeme teda pokračovat. No hele, tak ukážeme si tady, jak se to brousí. Tímhle to, tady je to trošku komplikovanější, protože tohle není jako kovový, není to plechový, je to plast, jo. Takže tady ani měřákem to nezměříte. To samý vlastně nárazníky a to, tak to nejde změřit, takže tady to fakt musí být citovka, ale tím, že tady jde vidět prostě, že už tady to bylo lakovaný, tak prostě to musíme jako líznout taky. Protože tady jsou takový, já nevím, jestli to půjde vidět na tom videu. Když zkus zaostřit tady na to, tady jak je to od té smůly nějaký vydřený nebo něco, tak tady, když to vemeš ještě pod úhlem trošku, tak tady jsou takový nedokonalosti fakt v tom laku, jako takový bublinky. Jako. Takže toho se zbavíme, aby to vypadalo vlastně takhle. Ale fakt to musí být citovka, jenom to tak jako přelíznout, netlačit vůbec na to. Já vám to ukážu, jak to tady dělám. Tady s tímhle s tím defektem tady co je, tak s tím nic prostě už neuděláme, to už je vybroušený jako lak nebo vyžraný, voloupaný a s tím prostě nic už jako dělat nejde. No. Jedině to nějak zakapat, jako zkusit to jako nějak retušovat, ale myslím, že to víceméně nemá cenu. Tady Pepa stejně říkal, že to nejspíš nechá polej potom celý, takže tady jde jenom tady o tu sezonu, možná o tu další. To záleží na něm, jak to bude chtít potom lakovat, takže opravdu to jenom dostaneme z těch škrábanců a aby to bylo pěkný prostě, no. Takže jenom lehonce pokropím, dám si to tady na jedničku a roztočím to. Důležitý je to prostě na to netlačit a dávat si pozor tady v těch hranách, i tady, jak se to zvedá, abyste to neprobrousili, protože je to fakt jednoduchý to jako probrousit. Zatím teda se mi to nepovedlo, ale myslím si, že někdy to určitě nastane, jako no, že to probrousím. Normálně to setřu prostě hadrem takhle, abych věděl, kde jsem byl, kde jsou nějaké nedokonalosti. Třeba tady jde vidět, že tam je nějaký bordel. Nevím, jestli to, tam to bude takový lesklý. U prstu, tady. Přiš moc blízko, to nevadí. No, tak tady to ještě vybrousím. A fakt dávat si bacha na hrany, je lepší si to oblepit, ale tím, že to, tak nějak si myslím, že jako mám ten cit v tom už, když jsem dělal tamhle to, tak tady třeba nejedu přes tu hranu takhle, jo. Jedu prostě tou leštičkou takhle, jo, a jedu, nejedu do té hrany až, takže tam se to může stát prostě, že se to probrousí, no. Chce to opravdu být s tím hodně opatrný. To vše. Tady střechu jsme teda tak nějak jako udělali, ale prostě tam, jak je, už je ten bordel v tom laku, tak to prostě jde vidět. I když se to, muselo by se to prostě celý zbrousit a tím, jak tam toho tolik není, tam už je 80 mikronů, což je fakt hrozně málo. A už víc drtit to nebudu, takže ta střecha je fakt jako na lak. Škrábance tam nejsou, ale prostě jsou tam takový ty prostě od brouků, ze stromy, smůla, jak to vyžrala a tohle z toho, tak je to jako špatný, no. Takže tomu zase můžeme ukázat takhle proti světlu, já nevím, jak to tam bude vidět. Jde to vidět. Nějak takhle, jako počkat, ještě stáhnu. To není ten prach. Jo, je tam fakt jako
toho bordelu tam je dost, no, jako. To. Teď si to jednou. No, hele, ale tam, kde to je dobrý. Ale takhle tam je možná vidět více, víte, to pokud to je zase. No, to asi nechytíš, jako, no. Další věc teda tady. Tady jsem zkoušel na té kapotě kus. Je to zaprášení, které je celý. Furt. Ale jo, tak ta pedlet je dobrá, ale. Počkej, já se na to rozsvítím. Prostě SOS. Jo, je to jenom jedním krokem vzaný. Takže tam jsou takový jako vlásečnice, ale to se pak veme. Ale to je normálně úplně krasavec. Jo. Takže jsem nešťastný z té střechy, ale bohužel prostě je to starý auto a tak nějak, jak se o toho člověk nestaral, tak se to na tom podepsalo, protože jak tam pálí sluníčko na to, je to tam dlouho, Bůh ví, kde to stálo, tak bohužel s tím nejde prostě nic udělat, nic jiného, než to nechat povolit. Takže tak, ale tady, co bylo lakovaný, ta kapota, tady to je hodně, a jak ten lak je i čerstvej, je měkký zároveň, tak se s tím dá jako docela čarovat, no. Že ta kapota fakt bude dobrá, i ty boky, tamhle vzadu uvidíme, k tomu se dostaneme příště. Jinak je to teda vysátý, jo, už máme připravený, příště se bude tepovat. Takže párce, já tady mám něco málo teda udělaného. Já jsem to úplně, myslím si, nenatočil. Ale kapotu prvním krokem jako mám. Takže ten lesk je fakt jako, já jsem hodil třeba fotky. Takže ten lesk tam jako se povedl jako obnovit. Na to, jaký tam byl pomeranč, jak to byl zanedbalý, tak jako jo. To samý dveře tady. Střecha, ta je horší, ale teďko na to šahat nebudu. Ale tady jdou vidět prostě ty mapičky takový, jestli to zaostří na prst. Jo, takový ty mapičky, tak to tam furt je. Potom budu pokračovat tady bokem a půjdu dokola. Ale teďko teda, aby to vyschlo, protože Pepostin chce teda do 14 dnů jako jezdit, tak jsem říkal, že udělám teda ten vnitřek, aspoň ten koberec, aby to aspoň trochu stihlo vyschnout. No pak, jestli s tím bude jezdit, bude už teplo, tak se to vyndá ven a ono to vyschne samo, ale jako udělat to takhle, protože tady nemám jako ten vysoušecí ten ještě, to asi budu muset pořídit. Jo, to topeníčko takový nějaký. Aby se to do toho dalo a třeba za 2 hoďky, aby bylo prostě sucho. Určitě bude lidi zajímat zase, co k tomu budu potřebovat. My si to pak ukážem detailně tamhle na mojem autě. Ale tady, tím jak je to světlý, tak opravdu jde vidět, jaký tam je bordel. Já si tady vemu lampu. Jo, že je to opravdu jako špinavý. Hnusný, takže tadyhle to bude muset trošičku tomu pomoct. To jen tepovače nepůjde. Mám tady samozřejmě od Kerchru tu Puci 10 jedničku. A to používám furt stejně.
to samý. Nejdřív, než to půjdeme tepovat, to už se udělalo, tak se to vysaje. Takže to mám tady taky teda od Kerchru vysavač. Co budu potřebovat, tak je tady baterka. Druhá, do akučky. Tak. A už jsem to tady někde ukazoval. Pak tady mám takovýhle věci, co jsou rozhodně potřeba. Jsou to takovýhle kartáče. Je tady menší, jo, větší, tady ten až moc velký. Pak tady jsou do těch úhlů a nějaký ruční, tak to jsou tadyhle ty. Pak ještě malej, jo. Takže takovýhle věci k tomu jsou teda třeba, aby jsme narušili vlastně tu špínu trochu, pomohli tomu. A ještě tam vemu tadyhle ten čistič, co používám, to je na čalounění prostě a na tak nějak na všechny interiérové jako věci, je to prostě interiérový čistič. Takže to docela hezky to voní. Plus ještě, když si rozdělám tu vodu, tak vlastně do toho hodím tabletu od Kerchru, takovouhle, co tady mám. Jo, to jsou takovýhle tablety. Kdyby to dělají to i v prášku, takže takhle, no. To je to, co na to budu potřebovat. No tak žouši, máme tady updateíček, tady s Audino. Mám to připravený. Jsou věci, které prostě se už jako zachránit nedaly, které jsou jako prekérní. To je ta střecha, už jsem říkal. Že tam jsou prostě takovýhle jako nedostatky, prostě to už je fakt vyžraný v tom laku a je tam toho tak málo, že brousit to jako nebudu a je to na lak. Jo, jsou tady fakt nedostatky tady, třeba tadyhle v tom místě, už to jde vidět, jak je to prostě naprd, jako. Já vlastně to, co se bude lakovat, tak natáhnu voskem, to už je teda udělaný, a to, co se lakovat nebude, tak se dá do Kencoatu, tady jo. Což je tohle. Je to od Gionu, funguje to fakt, má to
skvělý jako vlastnosti jako ty hydrofobicity. Snad jsem to řekl dobře. A je to fakt jako teda dobrý. Ještě co jsem teda tady na tom udělal, na tom autě, tak je komplet vlastně rozleštěný to auto, celý ten lak. Sundal jsem tady vlastně tadyhle ty emblemy, ale tady to už bylo nalepený nějakým lepidlem a normálně to šlo, to by žralo ten lak. Takže to jsme mysleli, že by jsme sundali, to by jsme tam vůbec nedávali, to 2.8. A nechal by se tady jenom znak, bohužel se tam musí vrátit. Nebo ještě, až Pepa přijede, tak se s ním domluvím, jestli to natahovat i tady, jestli to nenechat polejt. Otázka. Bude se vlastně polejvat zadní nárazník, protože tady je to odřený. Jo, tady jsem ještě blbě setřel málem ten. Tady jsem ještě blbě setřel vosk. Tadyhle ten blatník se bude lakovat, protože tady je sekanec, to tady jde vidět. Jo. A hlavně tady tohle to už si myslím, že nikdo leštil, protože už jenom když se na to šáhnul poprvé, tak mi zmodral kotouč. A tady, tyhle to jde hodně blbě vidět, jo. Ale tady je takovej flíček. Takže tady to se poleje, on tady je stejně osekanej, ten blatník. Takže to se poleje. A snad to bude OK, no. Jinak teďko teda dveře, celý předek, to se dá do toho kenkoutu, pak se natáhnou plasty tady dole a bude to mít tak nějak ready, ještě se pak na to hodí kola. No, a bude to cajk, jinak teda vnitřek je čistounkej, vonavoučkej, plyšák, jak má být. Jo, takže to je takhle, to vypadá fakt hezky. To dřívko od toho Nardyho je fakt jako luxusní. Plus teda ten strop tý Alcantaře, to taky byla dobrá volba. Takže to je takhle, jo. Krasavec prostě za mě. No. Platíčko krásně čistý, to bylo teda hodně, hodně zaneřáděný, takže to je krásně čistý. To mi tady pomohlo jako tornádo, jako tady. To bylo fakt jako, byl velký pomocník. No a jdem to teda natáhnout, no a pak už se můžu věnovat tamhle tý obludě, která tady je přes celou zimu, takhle uschována, levituje tady a až mě to děsí. Tak hele, máme tu teda konec videa. Auto je nažvejklý, připravený na sezónku. Ještě jedna věc, počkej tady. Budou na to tady ty futury. Jako my by se je tam dali, ale zadní dvě jsou u Čahyho, takže tam se chtěl ještě i lince a natahuje se to, takže ty tady nemáme, tady ty dvě už jsou hotový. Takže ty tam potom na to půjdou, mají luxusní perle. Tak. A jinak teda auto je rozleštěný, je tam ochrana, dával jsem tam gel kenko na to. Plus ještě ten vosk na ty části, teda, který se budou lakovat, na to dávat ten kenkout je zbytečný za mě. Plus jsou natažený všechny tadyhle ty plasty. Ještě se tam budou dávat magnety, to už točit nebudeme, to
asi jako nemá smysl, to už jsem dělal ve dvou videích. Když to obejdem, vzali jsme Sunstrip, samolepka, 5 koní nahoru samozřejmě. Nevím, jestli se to nechá takhle čistý, nebo jestli se to ještě změní třeba za lesklej, to ještě uvidíme, jak se to tady Láďovi bude líbit, že jo. No a jinak teda tady vzadu ještě vyladíme tadyhle to, protože tohle je ošklivý. Protože tady to nejspíš taky půjde na magnety, aby se to dalo sundávat ta značka. A tohle je fakt jako ošklivý, takže buď se to natáhne do matné černé folie, nebo se to nalakuje do matná. Ještě jsem říkal červenou, ale to by asi zaniklo, takže si myslím, ta černá zachová se to v tom původním tom, aby to bylo hezký, takže to se ještě taky dodělá. Jinak teda nalak bude zadní nárazník. Tenhle ten blok se bude muset nalakovat. Tady je stejně sekanec jako velký. A komplet celá střecha, to už jsem ukazoval v tom videu, že tam opravdu je to jako špatný, s tím už se nedá nic moc dělat. Vevnitř, v interiéru se to teda vyčistilo. Ještě jediný, co teda musíme potom udělat, tak vzít vlastně vapkou všechny ty, spláchnout to celý od prachu a hlavně, aby jsme se dostali tady dlenc do těch, protože vytírat to je za mě úplně blbost, takže to vezmeme vapkou, jakoby, ať to vyteče ven i tady u těch oken, ten prach veškerý, aby tam nebylo tady to hnusný. Vnitřek teda vyčištěný, vytepovaný, koberce, všechno, je tam nový volant od Nardyho, dřívko. Velice hezká věc, jako. No a plus, to už jsem taky ukazoval teda, je potažený strop v Alcantaře šedý. Což si myslím, že byl jako hodně dobrý krok, jsem rád, že jsem tady Láďu jako přemluvil k tomu, protože je to fakt hezký. Ještě bych potom třeba časem dotáhl teda ty sloupky do toho, si myslím, že ještě doladíme. Ale auto si myslím, že na sezónku jako připravený a může si to užívat, no a jezdit, no. Takže tak, no. Takže tohle bylo jen takový jako rychlý video. Tady kámošovi připravil tak nějak trošku auto, aby to měl hezký, načančaný, nažvejknutý a mohl prostě jezdit a bylo to nádherný. Takže mějte se hezky, ahoj. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by